Metin se známe přes 8 let. A poprvé jsme se setkali na oslavě 18. narozenin naší společné známé. A tak začala naše společná jízda životem, při které jsme spolu zažili spoustu nezapomenutelných zážitků, ze kterých si toho bohužel většinou moc nepamatujeme. Všechny tyto zážitky ale spojuje jediná zřejmá věc, a to je kamarádství. And I said, ooh, what would you do if you could lose all your burdens? Yeah. And I said, ooh, my words are few, but I love you. Those words, please hear them. A potom to přišlo. První náznaky, že se něco děje. Jsme tím něco je. Už s náma netráví tolik času. V tom musí být určitě nějaká ženská. Samozřejmě to byla naše úžasná nevěsta Verča, nebo to nikdo jiný, nemusíte se bát. V životě jsem neviděl Mettyho tak šťastného a spokojeného. Dospěl nám před očima dokonce i víc, než někteří z nás. A tak mě nepřekvapilo, když se pochlubil, že Verču požádal o ruku. Měl jsem z toho obrovskou radost. Jsem rád, že si Metty našel někoho, kdo ho opravdu miluje a dělá ho šťastným. A věřím, že Metty na oplátku činí Verču šťastnou. Že o ní bude pečovat a obraňovat ji tak, jako by si bránil nás. Věřím, že jejich životní etapa bude plná lásky, radosti a neskutečných zážitků. Will you take my hand? Ano.